zážitek byl takový, jaký by měl být. Pane Martin udělal trošku chybu a dnes to ztratí. Oh!
My
myslím si, že v tom prostoru pro bodování u Clipointu byl. Plynulý přehoz. Tady to Martin zkusil na dva přehozy. Ale tímto, které se hodnotí, Krištof do toho ale opravdu nakládá, víte, že a hlavně slyšíte ten zvuk toho motoru. Krištof. To počasím zatím. Ráno měl tady nakládá. Srovnání je ty. Na startu je připravený daleko rozpočet. Postal špatně, to přihození tam bylo dobré. Uvidíme, jak se on zapopere s tou rovinkou. Tady si myslím, že ty přihozy, no, je důležité, že tady nejde rovinku. Tak tohle je přesně to, proč jsem to spůl, já o tom mám rád. Kompresoru, jak to tam fouká. Matyáš, ten to bylo. Vizuální efekt tam je, myslím si, dostatečný. Myslím si, že tady dělá ten jezdění vyrovnal, aby to přijde se automatiky, tento závodní víkend. Samozřejmě, každý ten jezdec má někoho vyskontrolu. To chvilku trvá. To tady Matyáš trošku zaváhal. Roman Kolesa, vítěz Team Europe, evropský driftový závod. A Mariánu je jediné, takže velice agresivní. A podívejte se, Markousko, velice pálí to úplně. Pojďme ho trošičku pozbudit. Matyáš Vaněk vás zdraví. Matyáš, gratulujeme k třetímu místu. Je to krásná pozice.
jste skutečně byly ty podmínky. Ty podmínky takové, jaké mají profesionální. Máma na trati loučí Petr Delau a za ním ho sleduje David Mourek. Prostě jednoho vozu, ale tady Roman využil svého ve síly 256. Zabrusí jsem řekl schválně, protože když se dá srovnat asi k takovému krasobruslení vozy a ti jsou tři rozhodčí, zde máme dva rozhodčí ze Slovenska a hlavního rozhodčího Čech, takže tímto zdravíme. Rozhodčí kvalifikaci rozdělují závodníkům svobodu, podle stylu jízdy. A se nám to malinko zkomplikovalo, ta první jízda. A uvidíme, co se nám vyvine na té rovince, tam Roman byl ve větším úhlu. Český zástupce, jestli se s vámi ještě chtěl rozloučit, já vám zatím děkuji. Pojďme za srdce Česku poděkovat za to, co nám předváděli, za ten krásný vynálejší zážitek. Vítěz závodu na Masarykově okruhu v Brně, druhý v pořadí Marián Nyk.